Zdravím lidi a vítejte na mém krále, kde se nepřirozeně nasedu a něčím, na čím by ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o fialově drahotě. Fialová drahota je něco, co se na internetu probírá už no pár let, ale mě to dneska extrémně nasralo. A možná si říkáte, ha, Martin přece jenom přicmrdává u Pirátů. A Piráti mají momentálně konflikt s Fialou. Takže to znamená, že Martin se rozhodl vystoupit proti Fialovi, protože se to politicky hodí. Jako jo, politicky by se to hodilo, ale ten malinkatej, droboulinkatej problém je to, že já budu Fialu obhajovat. Protože já si myslím, že ten náš Nutella boy je v tomhletom případě trochu nevinnej. Prdele, asi bych mu neměl říkat Nutella boy, protože existuje určitá šance, že tohleto video uvidí. Zdravím pane Fiala, četl jsem vaši knihu o Evropské unii. Teda ne celou, nejsem sebevrah. Doufám, že mi ji někdy podepíšete. Mám záložku asi na 20. stránce z těch 700, ale koupil jsem si ji a to se počítá. OK, jaký je můj problém s konceptem fialové drahoty? No můj problém je v grafech. Tady máme grafy zadlužení státu proti HDP v procentech u České republiky, Polska, Maďarska a Slovenska. Ten droboulinkatej problém vidím v tom, že míra zadlužení u těch států stoupá ve stejný roky a míra oddlužení taky klesá v podstatě v ty samý roky. Třeba tady můžete narazit jednoduše na rok 2009. Tam byl asi zvolený Fiala, protože zadlužení jde nahoru. A nebo byla světová ekonomická krize. Jedno z toho. V České republice v roce 2013 to jde dolů, což byl tuším Sobotka, a potom 2017 to pokračuje dolů, což byl Andrej Babiš. Ale v podstatě pokračuje tak, jak už byl nastolený ten předchozí trend. Ten trend se ovšem obrací v roce 2020 a v roce 2021 pokračuje zase se zvětšováním zadlužení. Ale to je kvůli covidu. To je covid. To je prostě covid, protože se to děje ve všech těch grafech úplně zjevně. To skoro vypadá, jako kdyby v roce 2020 ve Vyšegrádské čtyřce byl zvolený všude Fiala. Protože všude tam přichází Fialova drahota, Fialovo zadlužení a Fialovo neschopnost hospodařit. Skoro jako kdyby to bylo diktovaný nějakýma externíma vlivama, nějakou globální ekonomickou situací a ty lokální věci, ano, na nich záleží, můžeme vidět v těch grafech, že je to jiný v každém tom státě, ale ty velký pohyby, ty velký pohyby jsou všude stejný, protože ty velký pohyby jsou globální trh. To neznamená, že politik to nemůže dojebat nebo zlepšit. Ano, můžete dělat nějaký menší pohyby nahoru, dolů, my to můžeme právě vidět na těch grafech v jiných situacích. Ale tyhle ty pohyby se většinou projevujou až po několika letech, to je první ten problém. A další věc je těžký je vybodnout si všech ostatních věcí, co se dějou ve světě. Z největší pravděpodobností, kdybychom si v roce 2021 zvolili moji trilogii Vědecké kladivo s nalepenýma očima, pravděpodobně ten graf zadlužení by vypadal velice podobně. Protože nehledě na to, kdo by tam seděl, co by se dělo, tak zadluženost by pravděpodobně šla nahoru z důvodu globální ekonomické situace. A co je ve skutečnosti to úplně nejvíc maximálně frustrující, že v roce 2024 se ta globální ekonomická situace obrací nějakým způsobem k lepšímu a v roce 2025 pravděpodobně v mnoha zemích půjde míra zadlužení dolů. Nehledě na to, co se stane. To samé v roce 2026 nejspíš to půjde dolů. Aby bylo jasný, já neříkám, že si není na co stěžovat, nebo že politici nedokážou dělat věci líp, nebo že Fiala je nějaký absolutní genius a dokáže dobře komunikovat s lidma, protože to, co vidíme, je, že absolutně nedokáže komunikovat s lidma, ať už v rámci vlády, tadada, aktuální situace, anebo v rámci prostě běžného občana. Já mimochodem, když se půjdete koukat ty grafy, jo, tak nezapomínejte na to, že Česká republika má stále nejmenší procentuální zadluženost oproti našemu hrubému domácímu produktu. Takže již tady Polsko může vypadat lépe, tak ve skutečnosti je to krapet horší. A jako krapet horší, jaký neznamená, že je to úplně špatný, protože makroekonomika je složitá. Já jenom říkám, že no je to složitý. A pokud jste mě viděli právě na Voxu, jak převracím oči, když Vávra začal mluvit o tom, jak za Trumpa se děly to a ty věci, tak tohle je právě ten můj problém. Protože za Trumpa globální ekonomika šla nahoru a následně přišel covid, který to změnil. To znamená, že ty věci, co se děly i během jeho období za covidu, nezbytně nejsou jeho dočinění. To, že najednou vzrostla nezaměstnanost a tak dále, že se tam posrali jiné věci a tak. To nezbytně neznamená, že je chyba Trumpa, ale zároveň to pak neznamená, že ten zbytek je chyba Bidena. Zase, to neznamená, že ty lidi nedokážou dělat dobrý nebo špatný rozhodnutí. Jenom, když se berou tyhle ty velký pohyby, tyhle ty velký čísla,
většinou ty individuální politici s tím tolik nedokážou udělat. I když držejí za koule tu ekonomiku toho státu, tak s těma věcma tolik nehnou. Právě z tohoto důvodu často zmiňuju Babišovy grafy, protože Babiš právě velice rád ukazuje tenhle ten graf a ukazuje, jak za něj to bylo skvělý a potom se to vymrdalo pozdějc, anebo že před ním to bylo vymrdaný, ale za něj to bylo skvělý, i když to není to, jak to kurva je, jak to funguje. A nejhorší je, že on má dostatečné vzdělání, že ví, co dělá za píčovinu. On vyloženě manipuluje. Takže tak, zítra bych mohl udělat třeba hejt na Fialu, ať je to nějak vyvážený, ohledně nějaký třeba digitalizace nebo nějakých podobných krávovin, protože tam už začíná být taky docela nasranej, popravdě, jakým způsobem je to neinterpretovaný úplně možná poctivě. Jenom už dodám, že Alchemist Elixir je zpátky na e-shopu, takže můžete objednávat, zatím se mějte a čau. Tady se můžete kouknout na nějaký moje jiný videa, pravděpodobně tam hodím nějakou blbost tak schválně, třeba něco o mostech, nebo já nevím, uvidíme.